Tak, snad to pojede. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, kudy běží zajíc? 8.30, v Monaku ještě tma a nevím jak v Praze, ale v každém případě fotbalová tma tady rozhodně není, protože je tady 151. vydání, ve kterém letos, jestli se nepletu, poprvé vyhazujeme trenéra. Tak pojďme se na to podívat. Nazdar, Volové. Dobrý ráno. Nekřesťanský ráno. Zakládám odbory zajíce a první, co budeme řešit, je to, v kolik se tady jako vysílá. Jakože přijde nás to nonsense. jak si dáš tu mikinu? Se dokončuje ve sportu, ty vole, abych tady stával v půl devátý jak nějaká loupata, ty vole, jako. Hned pozurážet všechny lidi, co chodí ráno do práce. Tak jsem to nemyslel. Čau, dobrý ráno. Oni si to tak nevzali určitě. Ty vole, všichni práci tak čerstvě, jenom já zase ne, já nechápu, jako, kde je problém. Fakt nevím, spal jsem máš si pořídit děti a vozit je do školky a byl bys úplně v pohodě. Kamaráde, prosím tě, tady ten alibismus, to tady vůbec nezví. Alibismus, děti. Mít děti je alibismus, tyvo, tak sorry. Ne, vymlouvat se na ně. Jak vidíš, může být zmačkaný i bez dětí. No, takhle, já jsem měl problém usnout. Mám vůbec všeobecně hezký výlet do Monaka, tyvo. V neděli jsem přijel, chtěl jsem jít na fotbal, Monako hrálo s Métama. Ale nějak jsem se zdržel, takže jsem to nestihnul. Tak říkám, dobrý, no, tak se nedá nic dělat. Tam jsem se otrávil z jídla. Takže jsem včera celý den tady chodil po sportelu zmačkanej, zničenej v křečích. A pak jsem tady nad mísou nějakou dobu. Usnul jsem na hodinu před večeří, která byla důležitá, tam jsem se spravil, ale jak jsem na hodinu usnul, tak jsem byl odpočatý a v noci jsem nemohl spát. Takže teď, když mi to 7.30 zazvonilo, tak jsem si myslel, že jsem si nevypnul zvonění, že mi někdo volá, někdo drzej. Říkám, do prdele, to už musím vstávat. Nic. Máme toho hodně, tak pojďme na to. No, čím začneme? Zdena je ostříhanej. Tip top. Byly prémie za gól asi. No velký, tady máme velký prémie. Rovno to šel natočit. No, to... tady o svíni nezavadíš tomhle pořadu. Tak pojďme ale začít někde jinde, protože to asi nejdůležitější téma je velmi nestandardní přestřelka, kterou viděli naposledy diváci, asi skoro nemůže být nikdo, kdo viděl tu poslední. Že jo? Jestli se nepletu, někdo psal v roce 1948 Football Club, že v 1948 skončilo to podobným výsledkem 9-5, vypadlo 14 branek, tak je teoreticky možné, že je pamětník, který by viděl oba zápasy? Je. Je to kolik? Je to 75 let. To není za stolik. Yes. Jen v té době tak asi Kdyby někdo takový byl, tak ať se nám přihlásí. Náhodou, jestli tady máme fanouška, kterýmu je třeba 85 let a byl tam v 10 letech tehdy, tak ať se nám přihlásí. Dáme mu nějaký dárek a nějak se s ním probere. Aby si to pamatoval. Protože jenom říct, že tam byl v kočárku, vole, když ho tam táta, vole, vezel. To je málo, to neplatí. Chceme podrobnosti. No a na základě toho padla otázka už po zápase. Jestli trenér odstoupí. Ten říkal, že to nebude řešit hned, no ale už se to vyřešilo včera na výboru, že jo, kdy byl vlastně, dneska psali ve sportu, že to bylo dohodou. Tak co znamená dohodou? Že ten padák neplatí, že dostaneš míň, nebo jak to je? Ale za slovo dohodou můžeš schovat jako úplně všechno. Já zatím nejvíc vidím takový to krytí se, jakože vlastně obě strany tak nějak více mě měly stejný názor, jak tu situaci řešit, a tak jsme se prostě dohodli, protože když bys měl jako natvrdo říct, že prostě rozhodli jsme se odvolat Pavla Vrbu, tak jsi za úplnýho blbce z pozice vedení zlída, to jsou jako stejně, že jo, když se pojďme, jak to tam jako dělají, ale je to taková jako soft verze směrem na venek, ale nemyslím si, že to musí mít úplně nutně jako nějaký přesah k tomu, že se nějak dohodli na finanční vyrovnání. Prostě Pavel Vrba tam měl smlouvu, ta podle mě hovoří úplně jasně, co se týče nějakého odstupného, a to, že řekne, že to je dohodou, tak je to spíš jako, že
aby to dobře vypadalo na venek, podle mě. Protože já si myslím, že vedení Zlína, především jako Zdeno Grigera, je dost japný na to, aby věděl, že tady to zdaleka nejde jenom za Pavlem Vrbou. A že to jde spíš za jinýma lidma v tom klubu, než za trenérem v tuhletu chvíli. Myslím si, že i on to musí brát jako určitý vysvobození z té pozice, z toho, co se tam dělo, celá ta situace kolem něj. Myslím si, že už by se asi trápil ještě víc a víc a Bůh ví, jak by to tam ještě dopadlo. No, pro mě vlastně jako pan Vrba v loni tak trošku zázrakem Zlín vůbec zachránil v lize, ne jako ono, ale tak Zlín se loni zachránil tak trošku zázrakem pro mě a byl u toho pan Vrba, takže i jemu patří ten kredit za to, že se zachránil a oni jako ještě prostě oslabili celkem vodost, jo, jako do letošní sezóny, takže já si myslím, že úplně legitimně, když se koukneš vlastně na ten kádr a na to, že on si stěžoval, že mu vlastně nikoho nepřivedli, což je pravda, jo, přivedli vlastně Žáka do útoku, což jako není nikdo, kdo by ti úplně vytrh ten spaty, takže si myslím, že úplně legitimně, když se koukneš na ten kádr, tak Zlín jako patří vlastně tam, kde je v té lize a samozřejmě, kdyby jako overperformoval, tak může být třeba 12. No, jenom když si vzpomeneš, když Vrbič přicházel přece, tak on říkal, že prvotní cíl je jako zachránit ligu a pak začít něco budovat a že by ze Zlína mohla být jako vlastně druhá Plzeň. Takže podle mě tam nějaký takovýhle debaty musely být a pak bych si řekl, že teda jako někdo trošku lhal, protože Zlín tomu jako ani nesměřoval tím, jak budoval ten kádr v létě a jak reagoval na odchody některých hráčů. Takže nechci říct, že byl Pavel Vrba jako obelhán, čím co mu tam asi řekl vedení, protože samozřejmě, když jsi Zlín a chceš jako převést teda Vrbu, jakoliv samozřejmě to jeho renomé už je trošku dobitý, když za vlastně rok a půl nebo za dlouho vlastně dostal třikrát vyhazov, tak mu musíš jakoby něco nabídnout. A ideálně kromě těch peněz i nějakou jako vizi. No a Pavel Vrba zjevně tomu jako uvěřil a během léta zjistil, že vlastně jakoby trošku ne. No a pak je samozřejmě problém, že Pavel Vrba se slabým kádrem, se hodně slabým kádrem do defenzivy je prostě dvojitý problém, protože on ti tu obranu nikdy nebude schopný fixnout. Jo. Takže on to vlastně jako nemělo v tuto chvíli řešení, ale souhlasím s tím, že Pavel Vrba je vlastně oběť tady toho všeho. On tam odvedl, co měl odvést, zachránil, byť všelijak, ale zachránil ten tým a těžko jako po něm chtít podle mě, aby z toho vymáčk být. Víc v tuhle chvíli. Byl to před 10 lety Pavel Vrba, věřím, že by měl možná jinou energii, jiný drive a možná by to on, jak byl v té době jako naprosto odskočený trenérsky, tak by si poradil i takhle slabým kádrem. Teď, ty vole, to po něm prostě nikdo nemůže jakoby chtít a myslím, že se rychle přesvědčíme, že to nebylo jenom o Pavlu Vrbovi, ať už máme z ním kdokoliv, má to být Bronislav Červenka, tak asi se nedá čekat skoro zlepšení. Tady se jenom ukázalo, že k sobě potřebuje ještě někoho schopného nad sebou, vlastně schopného manažera, tak to potřebuje vždycky všude, bez ohledu na trenéra. Když se stojí ten kádr, jo, když si vezmeme, co mělo za sebou, nad sebou lidi v Plzni, tak to byly obrovský persony a schopní v tom fotbale sestavit ten kádr. A když se podíváme na Zlín, přesně jak zareagoval na tu letní čistku, tak to je naprosto něco nekompetentního. Ale já jsem chtěl říct, že vlastně ono to vypadá, že Zlín jako postavil špatně kádr jenom letos v létě. Nicméně, když se podíváte na ty příchody, já nevím, 5 let zpátky, tak poslední povedený nebo kvalitní přestupák byl 19-20, kdy tam shodou náhod přišel nějaký Zdeněk Fulbrecht, ale taky tam byl Lamin Javo, Jake Conde a další kluci. A to je za mě Tomáš Poznar. A to jsou vlastně, to je poslední přestupák, kdy přišli hráči s nějakým potenciálem a s nějakou kvalitou. Od té doby tam prostě chodil průměr pod průměr. A vlastně už se to jen tak nějak kolepilo a oddalovala se taková ta smrt. Schválně řekne Folpi, jak to viděl on, ale ty jména prostě nebyly adekvátní na tu první ligu, který tam potom chodili. Ale ten Zlín podle mě úplně prospal takovou tu šanci, kdy vlastně on se dostal, nechci říct náhodou, ale tím, že vyhrál pohár. Tenkrát se šlo z poháru přímo do Evropské ligy, ne do konferenční ligy, ale do Evropské ligy. Což znamená prostě dobrý prachy, všechno. Tak on, vlastně to byla sezóna 17-18, kdy on hrál tu Evropskou ligu. A já si pamatuju, že to léto, vlastně spousta hráčů v lize, i takových těch jako plásnu, i z těch Liberců a takhle, by vlastně do toho Zlína šlo. Jenom díky tomu, že se tam hrála ta Evropa. Tenkrát přetáhli třeba Lukáše Bartošáka jako volného hráče od nás vlastně z Liberce. On byl volný hráč a taky měl víc možností v lize. Jo? Ale vlastně ho tam udělali a udělali tam hlavně na tu Evropskou ligu. Byl tam, myslím, tenkrát přišel Jiráček. Udělali tam vlastně dva nebo tři nějaký Jugoše za celkem jako dobrý prachy. A
tenkrát měli Hronka, tuším ještě, měli jako šanci ten tým prostě postavit a trošku z toho udělat nějaký jako tým na další roky. Ale vlastně oni tady v tom bodě se jim to jako vůbec nepovedlo a zapadli ještě do průměru a teď už pro mě to je, že každý rok je vlastně jasný, že ten Zlín jako bude hrát. Každý rok je to takový přežívání, jo, nemá to žádnou koncepci, aby jsme řekli, hele, tady to je plán na 3, na 5 let, nebo něco takový, možná to tam interně někde mají, ale na mě to tak teda nepůsobí. Je v tuhle chvíli jasný, že Zlín je ten tým, co zase chtěl říct kmen, vole, který je prostě poslední, jakože v tuhle chvíli si prostě můžeme říct, cítíte to tak, že OK, Zlín padá prostě jakoby přímo a v podstatě se to nedá změnit. Protože je to samozřejmě, teoreticky se to dá změnit, to je jasný, ale ta nálada a všechno kolem toho týmu je prostě taková, že si člověk řekne, tak je to hotový a už hrajeme jenom o to, kdo bude hrát baráž, protože ten, kdo skutečně padá, je Zlín. Pokud se něco v zimě nezmění rapidně, nepřijdou tam noví hráči, tak je to za mě úrovní kvalitou druholigový tým. Dobře, ale možná jo, ale já bych teda řekl, teďka je úplně zasloužně tam, kde je. Má 12 zápasů, 6 bodů, úplně jasně. Ale jako ten fotbal, je tam se může něco takhle, může přijít třeba ten Červenka, vlastně já ho vůbec neznám jako trenéra, jo, ale nebo tak může se něco takhle stát a oni najednou ti vyhrajou 3 zápasy za sebou, nějak, jo, nějakým způsobem, je to prostě naše liga, ty 1-0 můžeš porazit v podstatě kohokoliv, kromě teďka třeba 2 nebo 3 týmů nahoře. A může tam propadnout úplně jiný, ty může do takovýhle bažiny propadnout prostě Nova Jablonec, jo, nebo ty Budějky, nebo Karviná zase, nebo někdo takový. Já bych jako, teď je to úplně zasloužený, ale vlastně v tom příborovém systému je ještě tolik zápasů, že když ten z ním párkrát vyhraje, pak je ta baráž, kde se budou být mezi sebou, jako by ty slepí s hluchýma, jo. Takže ještě prostě bych jako úplně neodepisoval, protože je to fotbal a může se stát cokoliv. No Zlín má před sebou jako sérii 3 zápasů, ve kterých vlastně jako se to dozvíš, protože oni hrajou v Olomouci, OK, tam asi jako všichni čekáme v sobotu, že by to mělo nevyjít, byť derby, jasně. Pak hrajou v Pardubicích, velmi důležitý zápas, a pak mají doma Jablonec. Tak to je asi jako, pak jedou na Spartu, tak to nepočítám. Ale tak asi je... No, tak znamená jako doma Jablonec, to bude pravděpodobně pořád souboj 2 posledních družstev, protože ten Jablonec, tam jenom čekáme, kdy to teda ten Látal položí, anebo proč se to neděje. Nepoloží. To nenecháš ty peníze ani náhodou. To je teďka nová moda. Nemůžeš odstoupit prostě, teďka nová moda. Nemůžeš. No. To zavedl Andrej a ve fotbale se to chytlo. Má nejvíc voličů mezi trenérama. Hele, prostě ale Zlín, já jsem vlastně v tomhle upřímně, jako podle Zlín, jako nemá skokově horší kádr, než má Karviná a nebo Hradec Králové, za mě. O Jablonci se asi nebavíme, Jablonec má prostě jako lepší tým, tam jako je to o něčem trošku jiný. Tak počkej, tak ale v jedné větě říkáš, že Zlín je tam, kde prostě má být. A pak řekneš, nemá skokově horší kádr, než je Karviná, která má 2x tolik bodů. Jasně, no, má už 3 body víc, jo, což vlastně je v tuhle chvíli furt nic. Furt nic. No, ale to hele, Zlín je samozřejmě v tuhle chvíli nejhorší tým té ligy a 100% nejpravděpodobnější sestupující. Minulý roky on se zachránil jenom díky tomu, že tam vždycky byl někdo horší. Byla tam Zbrojovka, pak tam byla Karviná, pak tam byla Opava Příbram. To nebylo to, že Zlín by hrál, kdo ví, jako jo. Oni vždycky tam prostě se šli horší. Teď se to stát jako nemusí a pravděpodobně jako nestane, ale prostě máme odhraných jako 12 kol a to ztráta jsou 4 body. Třeba na tu Karvinou, jo, na 15. místo 2 body, takže jako teď je odepsat, že je to prostě vyřešený, to jako není, byť všichni tak nějak tušíme, že pokud oni tam něco neudělají, tak to tak bude, ale je to brzo. Je to fakt brzo za mě, je prostě jako odepsat. A fakt si nemyslím, že Karviná nebo třeba Hradec má jako výrazně lepší kádr než Zlín. OK. Co trenér Vrba? Tady někdo píše, Vrba volný, 30 minut CCA, volná židle v Brně, to nemá kam uhnout. Ty vole, ty Moraváci dělají ten fotbal tak na hovno, to Brno, to je, ty vole, to je peklo na zemi normálně, když to vemeš. No ne, hele, jako takhle. Počme se všichni modlit, že Pavel Vrba dostane se na cásky prostě rozum a na rok se na to jako vysere, minimálně na rok.
odpočine si psychicky, zdravotně, dá se dohromady. Ty víš, jak to asi bylo, nebo myslím Ondru, jako jak to bylo v Baníku, co tak všechno se tam jako dělo, že tam byl Pavel Vrba, to mělo daleko k zdravýmu a naprosto vitálnímu a fit člověku. Takže prostě asi Pavel Vrba fakt jako rok vorazí a promyslí si, jestli ještě mu to stojí za to ten fotbal dělat, a pokud najde v sobě tu energii, tak ať jde zpátky a může být podle mě zase dobrý nebo nadprůměrný v tuhle chvíli. Ale jestli on jako někam během měsíce dvou zase vleze, tak mu není jako pomoci. To tam mě... a upřímně jako bych i si začal myslet, že ty vole, budou ty kluby případně ho jako chtít, když tady to všechno jako vidíš. No některý blázni asi určitě, jo, ale za mě v tuhle chvíli je to vlastně jako nonsens. To nedává smysl. Už neměl chodit do Baníku, neměl chodit do Zlína. Pojďme si jednou větou říct, myslíte si, Kubo, můžeš začít, že Pavel Vrba ještě někdy bude trénovat nejvyšší soutěž? Myslím si, že jo. Já bych ho neodepisoval, ale přesně jak říká Vacíno, musí odpočinout, načerpat cíly, víc jako dostat chuť do toho fotbalu. On na mě působil dojmem, že vlastně se věnuje jenom tomu svýmu klubu, ale tak nějak mu vlastně utíkají ty trendy vlastně obecně, kam se fotbal ubírá. Nechci chodit do nějakých detailů, ale prostě když se ho zeptal na určitý věci, tak on ti vlastně odpovídal, takže se jako divil, jestli ten fotbal vlastně světový třeba i sleduje, jo? Protože žil v takovém vlastně světě, nevím, jak to pojmenovat. Přijde mi, že je dost unavený. I z toho vystupování, i z toho, jak se chová na lavičce, ať si odpočine, a věřím tomu, že se v lize ještě ukáže, že vlastně mu bude 60, okay. to není žádný věk na fotbalový důchod. No, to ukazuje pan Koupek, ke kterému za chvíli se dostaneme. Zdenku? Myslím si, že za nějaký třeba 2 roky, kdyby si dal teďka pauzu, tak po té pauze by mohl být pro ten spodek té ligy už jenom tím nějakým jménem a tím, že vlastně teď jsem teda odpočatý a připravený, kdyby on měl chuť, tak by mohl být nějakým způsobem atraktivní tím jménem a tím, že asi si myslím, že ho neodsouhlasí, kdyby se o tom bavil nějaký jako board, nějakých, nevím, 6 lidí někde v tom klubu, nějaká. Takže ho asi úplně jako... No právě, to chci říct, že ho asi by ho úplně neschválili někde, což by se, ale bavíme tady o nějakém boardu, to jsou ty top týmy nebo něco takového. Ale dokážu si představit, když v nějakém takovémhle menším týmu, jako je klidně nějaká Karvina nebo něco takového, prostě řekne ten jeden majitel, který to tam vede, a řekne, já tohle jméno chci, prostě furt je to bývalý ten Plzeň, že jo, Liga mistrů, repre, všechno, takže ho zase za ty 2 roky přivede, takže já si myslím, že se v lize ještě objeví. OK. Dobrý. No, on, ty jsi to vlastně řekl, proto jsem tě zředil. No nepůjde ven, prostě někam pro peníze. Moby, jestli je příčety, tak v lize půjde jenom fakt někam do nějakého top klubu, pokud jako bude nějakým způsobem si dobře evaluovat tu zkušenost se Zlína, ale jaký top klub ho veme, nebo ještě ve Slávii. Jako by, no. Už nedostane, že jo, jako tu nabídku. Takže podle mě. OK. Samozřejmě k tomu se váže, k tomu vlastně ten zápas se stal legendárním v momentě, kdy se odehrával. Já jsem viděl, že Zlín vedl 2-1, tak jsem si na to přepnul. Poločas říkám dobrý, pak 3-1, tak jsem si přepnul pryč. A najednou tiskovka s Reiterem, že jo, asi taky okamžitě vstoupila do dějin, plus všechny ty výroky okolo, jak by trenér Trpišovský chtěl zažít, že jeho tým dá 9 gólů. Mám pocit, že na zaskakující trenér Pardubic zase řekl, že ty vole to hráli powerplay celou dobu. Někdo mi říkal, že to bylo 9-5, tak jsem si myslel, že mi říká, jaký tam byl kurz. Střely na brány 7-11, to hráli powerplay. To je hrozná věta. Jsem si myslel, že to byl kurz. Já to se říkal i Václav Fílek něco, jako jestli hráli 8-8, jako, nebo jak je to možný, že jako padlo ty vole 14 gólů. No. Jakože šílený v tu chvíli, už když se to dělo, prej diváci jenom dřepovali. Se střihy mají normálně 2 minuty, tenhle bude mít 15. No. Olomoucký obránce. No, takže naprosto šílený, ale zastavme se u jedné věci, a to je výkon zlínského golmana. Ty krávo. Tak já nechci jako tady nikoho popravit, že obecně s těma klukama máš vždycky jako vlastně nějaký blízký vztah a chápeš, že cokoliv se může stát. Ale může se tohle stát? Jakože... Může se to stát. Podívej se na toho, na Tvrdoně plzeňského v Liberci. Taky to byl zápas blbec. Ale
ale tomu Rakovanovi třeba vůbec jako nepomohlo ani ten tým, ani ta obrana, ta to úplně tropická byla, jo. Já nechci, aby to se sklouzlo jenom toho Rakovana, on vypadá jako blbec teďkon, jako všichni jsou... Tak to za ně sklouzne, ty vole, viděl jsem zápas? No viděl, ale prostě když tam vidíš, co ti tam udělá Bogdanovič, takový zkušený frajer, jako čelustka, tak jako to nemůžeš pak hodit jenom na Rakovana, jo, to prostě takový zkušený frajeři. Prostě ale říkáš, že ho hodíš jenom na něj, ale vole, nemůžeš do piči přihrávat frérům, kteří mají viditelně jiný dresy na to, aby ti dali gol, ne? No, jako jasně, jako jde to taky za ním určitě, ale není to jenom Rakova, není to jenom Rakova. To rozhodně ne, ale jako je to dost Rakovan, jakože ty vole. Jo, tohle to je prostě divizní výkon, to tam jako absolutně nemá co dělat a nebudem tady asi nikoho podezírat jako z ničeho, jako bys mohl podezírat celé zlín, že si prostě řekl OK, tak mistr vrba už nás sere, tak ho prostě jako odeš tam zpátky do Přerova, jo, to musí být nejlíp ty frajeři, ale jakože tohle, a když si odmyslíš všechno kolem, tady ten frajer prostě nemá blize co dělat s takovým výkonem, jako s takovým výkonem za mě, jakože, a to... Žádný zápas blbec, až se ti jako něco nepovede. To prostě něco úplně jiného tohle. Jako. To za mě vůbec. Jo. Ale já mám pocit jako lepší, že... Ne, to ne, já chci říct, já jsem tam byl, když jsem byl ve Zlíně, tak jsem byl i s Rakovanem, i s Dostálem, že jo, tam ty golmani se nemění už, já nevím... 30 let. No, přesně. Takže, ale já jsem chtěl začít tím, co říkal Kuba, že jako když to zrovnám, tak vlastně Rakovan nepodal jako, řekl bych, horší výkon než třeba Tvrdoň. Liberci. Akorát na něj toho prostě šlo víc. Jo, Tvrdoň vlastně nějaký pustil všechno, co mohl, když to řeknu blbě, a ještě zranil Durosin mi ho, že? Takže prostě, ale jako Rak, on je takový zvláštní golman, jo, jako Matěj Rakovan. On vlastně, jeho největší přednost je ta postava, kde on je obrovský, má obrovský ruce, jo, a prostě těžko se mu někdy dává gól, ale hlavně proto, že je velký. Když jde o jako úplně ty brankářský skills, tak ty tam jako tolik nejsou a nohama je teda jako hodně na štíru. No, je to takový klasický, jako klasický velký kluk, takový řekl bych, takový jako přírodňák. Jo, prostě, takže on někdy měl taky zápasy, že ho to prostě trefovalo, jak je obrovský, jak ho to trefovalo všude možně a vlastně vypadal dobře, jo, ale tady tím, jak toho bylo hodně a on to úplně jako, pak se v tom plácáš, pak to úplně nechyt, pak špatná rozhrávka, vypadnutý balon a teď si dokážu představit, jak on v té hlavě prostě mu to tam jede a říká si, tyhle, to je v prdeli, teď jsem posral tohle a teď to další. To je ten vrbič celou dobu, že jo, úplně panický. A teď gól a za minutu další gól a za dvě minuty další gól, že jo, takže prostě to ti nepomůže a samozřejmě. Asi se jako kvalitou můžeme bavit o tom, že Standa dostali někde jinde, jo, jako golman. A já jsem sám byl překvapený, že v posledních letech to vlastně tam je takový jako na střídačku, že vlastně někdy dostal, někdy Rakovan a ani jeden z nich není jako úplně jasný a že během těch přesně, já nevím, 8 let, co tam oni jsou, že nikdy vlastně nikoho nenapadlo, že by mohli zkusit taky někoho jiného. Že vlastně to je i vidět to nastavení toho Zlína, že oni jsou jakoby s touhle brankářskou dvojicí teoreticky spokojení. Nic, pojďme dál. Zlínu jsme věnovali opravdu hodně prostoru a uvidíme, jak to se bude. Zaslouženě, myslím, že to je důležitý vlastně jakoby téma. Zastavme se na krok v Pardubicích, kde jsme někteří z nás typovali, že Pardubice můžou i vyhrát, ale byla to nakonec remíza. Olomouc se tam hodně potrápila k tomu, aby se aspoň 1-1 dostali. Tak viděl jste to někdo? Vlastně pro Pardubice druhá remíza s celkem stop 5. Já jsem asi 20 minut celkově, nebo 30 minut a jako tak na přeskáčku jsem to včera projížděl. A já teda musím říct, že jako pro mě Pardubice měli vyhrát, protože prostě tam ten gól je pro mě jasný gól. A já nedokážu teďka říct, tyhle být prostě tím Radkem Kováčem. To je prostě to je jako takový zmar, víš, co ty můžeš udělat, ty prostě hraješ dobře, ty ves Olomoucí, která je prostě čtvrtá a ty seš jako dole a hraješ dobře, potřebuješ strašně vyhrát, hraješ doma a dáváš gól hezkej na 2-0 a pro mě jako je tohle prostě, tyjo, to je, a pak dostaneš, a ještě samozřejmě, jak se v tom, aby se v tom úplně vymáchal, tak si v 94. dáš vlastňáka. Jo, aby to jako úplně tě to složilo. Takže pro mě to byl úplně jasný gól, to co vlastně dával Tischler, tuším, jak tam Krobot držel Pokorného za ruku. No, takže to je co je důvod vlastně jako toho, že to je neuznaný? Já jsem to nepochopil ale asi. Já jsem čet, že vlastně, protože Krobot jednoznačně nestojí ve výhledu Digaňovi, jo, takže a vlastně ani ten balon nejde úplně jako, že by toho přes něj fakt jako neviděl. Tak, ale
tam podle toho vysvětlení je, že držel, jakoby, že bránil tomu Pokornému, který mohl třeba blokovat tu střelu, jo. A já, když jsem si včera jel klasicky, prostě frame po frameu, tak si myslím, že to je blbost, protože oni se tam vlastně, oni mají nebránit tělem, oni se tam jako fakt držej za ruku, jako fakt, ale... Na navzájem. Tak, za ruku se držej, oba dva. A já často dám na takovou tu prvotní reakci, na, jako tu emoci na tom hřišti, tu první třeba vteřinu, dvě. A ten Pokorný vlastně nic. To nebylo jako, že ty vole, teď mě tady drží, jo? Jako, nebo něco takového. Ale ten Pokorný nic, dostane ten gól, vlastně se koukne, ty vole, gól. A jsem přesvědčený o tom, že to prostě gól měl být. Jo, ale on by tomu nezabránil, ten Pokorný. A je to prostě jakože úplný výsměch. Opět znova a budou další zápasy, kde se o tom bude bavit. Je to úplný výsměch, prostě jako zeber. A musím říct, že už mě to fakt jako nebaví. Je to katastrofa. Protože pro ty Pardubice, když se bavil o tom, kdo má kolik bodů, tak pro mě je kurva rozdíl, jestli by měli o dva body jako navíc. To si prostě jako pojďme říct, jo. To jsi najednou jako odskočený prostě od Zlína na 6 bodů a je to úplně něco jiného. A toho je opravdu jakože výsměch. Třeba se na to vzpomínám, myslím, že Pardubice třeba to dopadne tak po 30. kole, že budou, mohlo by to tak být, že budou na hraně té prostřední skupiny a té sestupové. A ty dva body tam můžou hrát jako hrozně velký rozdíl, že jo? Kdy ty je tady ztratíš tady tou chybou a to nevím, co ztratíš za týden, za 14 dní a tak, ale prostě v tom, kdy ty hraješ v podstatě o život, jako ten tvůj tým, tak prostě každý bod rozhoduje, no. Jako paradoxní na tom bylo, že i ty kluci z Olomouce uznali, že vlastně Pardubice byly lepší a i ten gol, co jim neuznali, že to vlastně nechápali. Že by to normálně by to mělo platit. To už je asi, když se na to shodnou oba ty aktéři, tak je to asi napováženo. Ale podle komise rozhodčí samozřejmě správně posouzený a offside prostě Krobota a nazdar, vole, no. Tak to tady můžeš prostě jako dělat, co chceš, chodit tady, vole, s Fanglema na barikády, je to pek hovnu, že jo. To je komise rozhodčí, která řekne, že v Teplicích červená ne, ale že byl to faul, tak to si máš potom jako vybrat, na jakou stranu se chceš přiklonit asi. Myslíš v zápase s Baníkem? Tak. No a měla to být červená tím pádem? Můžeme přeskočit rovnou, protože kolo... Za mě jako vůbec. Za mě to byl krásný obraný sklus, zákrok. Kdyby za tohle to byly červený, tak Robertu Karluš podle mě nedohrál ani jeden zápas v kariéře. Ten Mičevič neudělal nic špatně, podle mě. Ten zákrok, podle mě to byl skvělý zákrok na toho tanka. Takže mě ale ještě... Ale penalta to bylo. Ne, jako faul. Ne. Jasně, ale... Ne, hele, no, ale... Já bych řekl, že to nebyl ani faul. Já bych řekl, že to nebyl ani faul. A to hlavně vzhledem k tomu, že já vždycky koukám, že ten Mičevič vlastně veme balón, ten balón se odrazí znova do tanka a od toho tanka už to jde fakt jako pryč, úplně pryč. Já neřeknu, kdyby to zůstalo vlastně pod nima a ten tanko by to měl ještě vykulený ty dva metry a pak by teda vinou toho, že ten Mičevič jak se zvedá, tak nebo jak zvedá ty nohy, že by přes něj přepadl. Ale pro mě, když takhle odkopneš a ten balón jde prostě úplně pryč, tak je to pro mě prostě jako normální zákrok a ten tanko neměl absolutně už šanci vlastně to hrát. To bych nesouhlasil, jakože úplně. No tak je to, já vím, je to Baník, jo, je to samozřejmě. Je to Baník, jsem trošku zaujatý, ale vlastně jako jde mi o tu techniku té věci, že máš samozřejmě smůlu, že ten tanko tam dává tu nohu a je vidět jasně, že on ještě byl ten poslední, kdo se dotknul a pak ho vlastně jako mu znemožní dál hrát, tak jako přece je to smolná zhoda okolností pro toho Mičevič, nebo jak se jmenuje, ale vole, je to faul, vole. Nevím. Pro mě bych řekl, že ne. Prostě tím, a jenom tím, jak říkám, že ten balon odlítne jako pryč. Jo? Já vím, no, že někdo říká, že by se nemělo... Myslím, že nemůžeš jako výklad pravidel takhle udělat, že jenom ten balon jako rychleji letí, než tobě se zdá. No tak mně se nezdá. Mně se zdá, že letí tak, jak letěl, že tanko prostě absolutně neměl šanci ho už jako nikdy dohonit. Takže bych řekl, že pro mě to prostě faul nebyl. To bys potom musel
Ale s faulem bych jako ještě, kdyby teda písknul jako faul, jo, tak bych nějak jako ještě bych řekl, jo, tak řekl bych, že to faul není, ale OK, jo, tak standard. Ale to prostě může, ne, když jde poslední vole a jde na bránu, to přece nemůže, nemusí dát jako prostě. To by musela být stejně červená, asi to. Právě, je to je takový to, že buď je to faul, to bylo jako Láďa Krejčí versus třeba ten Fila, jo, to bylo vlastně buď to jako pískneš a musí jít ven, nebo to nepískneš, jo, že nemůžeš udělat nic mezi, což bylo taky vlastně v Teplicích, jo, takže já bych tady prostě červená, ne, faul, ne. Ale je to čistě můj subjektivní názor. OK. No v každém případě Baník jako měl dát gol už v prvním poločase. Prvních 30 minut, ty vole, to byl odporná věc, ten nefotbal. To nebyla střela na bránu prvních 30 minut, ale pak už to převzali. Druhou půlku jsem viděl jenom tak z vlaku. Nejpomalejší gol ročníku střelil Almáši. Já myslím, že ten golman byl tak zničený z toho, co nepovedlo, že kdyby se místo toho, aby už vlastně jako byl nasraný, tak kdyby se ještě jednou poskočil a ještě se odrazil, tak to stihnul. Jak to bylo pomalý. Chápu, že by to někdy vlastně udělal, ale už má taky nějaký věk. Tak. Ale zasloužená výhra, jako Baníku, v podstatě kromě teda Vachoušek potom tam mohl, že jo, mladej, to srovnat na 1-1, ne? Ale taková utrápená, zasloužená výhra, bych to nazval. Ale tak ještě Vacino, jeď, já pak ještě řeknu jednu věc. No, hele, to je přesně jako by ta výhra Baníku, která se vám rozbije o trošku, protože teď konci tam všichni řeknete, jak je to jako super, přitom ten zápas ty vůbec vyhrát neměli. To si pojďme říct, jo. Kdo to pískal? Ten zápas. No, ten Pechanec. Ne. A u VARu byl? Ale Pechanec měl dobrý víkend, on byl na VARu v Pardubicích a pak pískal Teplice, že jo, oba dva. Varu byl frajer, který pískal derby, takže jsme Varu byl Čikšaj, který pískal derby, co tam ten frajer kurva dělá, jako jo, ten má se v teplákách na gauči a učit se, vole, pravidla fotbalu. A to je jiná věc, hele, všechno šlo v tom zápase pro Baník, to si prostě pojďme říct, Mičevič, top obraný zákrok, jako kde je nějaký cit toho rozhodčího pro tu hru a co ten obránce vlastně má udělat víc. Červená úplný výsměch, jakože úplný nonsens. Beru, že ta penalta ne, samozřejmě, ale za stavu 0-0, když už Teplice jsou 10, tak Vachoušek má 100% šanci. 100% šanci. Takže za mě, jakože mluvit o zaslouženým vítězství Baníku, jenom protože ti Zebry jako pomůžou, ty vole, já jsem teda jako nebyl, jako nemyslím si, že to byl přesvědčený výkon toho Baníku, teda musím říct. Jakože bych jako si řekl, poslední, vole, tak, jo, to je válec, to je jako válec, to jsem tam teda neviděl. Počkej, ale tak věděli jsme, že tam žádný válec nebude, že se tam hraje blbě, vole, a no, že ne, to je těžký. Ne, tak a pak to není přesvědčený vítězství za mě, musím říct. Za mě to uhodnou za vítězství. Co říkáte? Já jsem řekl utrápený, zasloužený vítězství. Jo, zasloužený, nějaký... sorry, zasloužený, tak za mě furt prostě zasloužený, ano, za mě zasloužený, ano, protože prostě měli jsme víc šancí. Měli jsme dát gola v posledních 15 minutách první půle, kdy tam byly tři vlastně loženky. Everton trefil břevno a byl klid, ale prostě byl Baník lepší. Jako. Byl Baník prostě lepší. Pro mě to teda zasloužený není a říkám hlavně, teda možná hlavně z té červené karty, ale ještě. Mě tam označilo nějaký lidi, já jsem to ani nevšiml v tom. 29. minuta, jo, já tam řeknu, a tam je, když jsem na to včera koukal, klasicky, jak to vždycky dělám, tak tam je ale úplně jasná penalta na Hronka. Přitom, já si na to taky koukal. Jestli jste to někdo viděli, tak Havelka kope roh z pravý strany a kope ho na přední tyč, kde Hronka brání Juroška. Hronek je k tomu míči blíž a jednoznačně udělá tři kroky a vlastně jde se odrážet a ten míč jde přímo na něj, takže on ten míč bude prodlužovat za sebe. A Juroška se na něj natlačí, ale tím, že mu ten Hronek jako uteče, tak vlastně své volně padá. No a kolenem mu veme levý kotník a vlastně oba dva jako padnou a Hronek tam leží, fakt o to bolí, jako myslím si, že ten kotník má otočený. A ty si tam na to všichni stěžujou, ten rozhodčí na to kouká u toho VARu a pro mě je tohle úplně jasná penalta, ale jako úplně jasná a vlastně nechápu, proč jako ta penalta není. A pak ještě teda jsem koukal na vyjádření komise rozhodčí a to byl další gól, když vlastně tam řekli, že hráč číslo 5 Baníku, domácího hráč číslo 15 nefauloval a hráč číslo 5 je Boula, který na zadní tyči hlídal Vachouška a tady na přední tyči byl Juroška. Jo, vlastně, takže i jako takovýhle detail, že by se aspoň mohli zjistit, když už to píšou tu oficiální prostě ten odstavec o tom, jak ten faul byl, tak by si mohli zjistit, kdo to fauloval. On to není tak složitý, protože Juroška měl jediný ze stavy Baníku prostě oranžový kopačky, jo, a Boula má prostě bílý. Jo. Takže se navíc zmluvali, že není průkazný záběr, že jo, toho zákroku, což je taky šílený. Pro mě ten záběr je průkazný.
Z té zadní kamery, z té kamery vlastně za bránou, v tomhle případě za bránou Teplic, jo, ten příjmy, který pak ukazovali, tak ten, když jsem spustil zpomaleně, tak to pro mě bylo ale úplně stoprocentní. A vlastně, takže se bavím o té zaslouženosti, takže podle mě ve 29. mají Teplice kopat jasnou penaltu a ve 46. nemají dostat červenou. A to je zase, a to bejt tím frťalou, tak to je, jak se bavíme o tom v těch Pardubicích, no to by se z toho musel prostě zbáznit. Jo, jako když ti, a to když je ale zase, tohle je tvůj subjektivní pohled, to je jenom podle tebe, ty to správně říkáš, to je podle tebe. Podle mě je to zasloužený vítězství, to je taky subjektivní. Everton, vole, o 5 cm níž, bylo to 1-0, předtím Rigo mohl dát gol, vole, pak jsme mohli dát víc golů. Máme 13-3 střely na branku, vole, oni vystřelili jednou na branku. No ale no, pozor, na branku 3-1, to jsou celkem střely, na branku 3-1 jenom. No ano. No tak dobře, ale vole, 4x se to kutálí těsně vedle, vole, tyče, no tak jako nemůžeš je střelat. Já se bavím o tom, jak je to zasloužený, jako optikou tady těch výroků těch sudí. Jo, já se nebavím teďka ani o tom, tolik o té hře, jestli jste byli lepší nebo ne, ale o tom, jak vlastně je to nezasloužený pro ty Teplice, prostě, aby je takhle doma jako zmačkali ty rozhodčí. Jak je možný, vlastně, že Šikšaj intervenuje, ty vole, jakoby červenou kartu a když je penalta, tak jako drží hubu. Jak je to jako možný? Ten Fener tam nemá prostě co dělat. Sorry, vole. Je to vlastně hrubý ovlivnění toho zápasu. Ty klíčový rozhodčí jdou prostě proti Teplicím. Z mýho pohledu minimálně sporně, spíš samozřejmě jakoby špatně. A zrovna proti Teplicím. Jakoby si toho už nevytrpěli dost, kluci. Ale jestli jsme se tady po Pardubicích bavili, že Baník byl lepší a že měl vyhrát, fajn, ale tady v Teplicích jako nebyl lepší. Prostě bylo vám, pomohli vám. Musíš uznat. To vás tam dotlačili, ty vole, či mohli, jako, pojďme si to mé říct. Jako. Normálně vás tam dotlačili, vole. Viděli ten tmář, já zase moc nevím, co má dělat. Ještě jednou, Teplice vystřelili jednou na bránu, vole. Jo? Ale souhlasím s tím, že ty rozhodčí nejsou dobrý, to zase jako úplně v pohodě. No. To jako nedá si, ale za to já nemůžu, vole, my jsme jako nešli do kabiny. Vy jste prostě využili jejich nekvalitu. Jo, to se jo, dostaneme to na jiný tým, Vacíno, který chodí, vole, za rozhodčíma si stěžovat půlce. Můžem na něj, klidně hned, jsem s tím v pohodě. Vezmeme to ještě voklikou v rychlosti přes Bohemku s Jabloncem, to jsem neviděl vůbec. Nebo Jablonec s Bohemku spíš. Já jo, nebyl ve studiu dokonce. Tak. Můj typ jediný tam moc vyšel, ale teda jakože... No ale to je, že jo, já jsem taky pak prostě ten Jablonec, já nevím, jako má takovýhle zápas jasně vyhrát. Prostě tam je... A teď je to třeba vidět, jako teď jsme se bavili o těch golmanech, jak jsme tady říkali, Rakovan, špatný, vlastně, že jo, Tvrdoň, špatný a tak, tak i Trmal z Boleslavy ten zápas vlastně neodchytal dobře, tak zase na druhou stranu Jedlička tady vyloženě ten zápas udělal, jo, to je takový ten zápas, kdy ti to prostě udělá ten golman, ty dáš góla v podstatě z jedné akce, jo, ta Bohemka, jak loni hrála venku fakt dobře, tak letos, i když vyhrála třeba v Pardubicích, kde nehrála dobře, tak teďka vyhraje v Jablonci zase 1-0, nehraje dobře, jako to odbojuje, pak to na konci uskáče v tom svým vápně, ale pro mě tady ty tři body jdou jednoznačně teda za tou jejich obětavostí, ale plus hrozně moc za Jedličkou. A Jablonec, je to blbý, ale nehrál špatně. Prostě nehrál špatně, ale 0-1. Jo, oni hrají už další dobu dobře ten Jablonec, jako v poli, ale oni prostě nedávají góly a fakt na nich vidíš, jak oni už jsou z toho jako utrápený, přitom ten tým je jako za mě dobrý. Vlastně hrajou minimálně tady v tom zápase, prostě hrají jako fotbal, který od spousty týmů v lize vlastně jako nevidí s nějakou pravidelností, ale máš toho prostě jako 0-1, jo. Že to je jako takovej zmár, že na nich vidíš, že oni se potřebují někde jako fakt chytit. Jestli se nepěte, hrajou příští týden v Ostravě, ne? Tak když je to tam napadá, aby to nebylo 0-3. No, oni fakt hráli dobře s tou Bohemkou, fakt hráli jako dobře. Ale tohle, Bohemka jako by zoufalá, ale... Oni, mezi Zlínem a Jabloncem je rozdíl 2 body, ale když se vlastně podíváš na ty kádry, na to, jak hrajou, na to, jak se prezentujou, tak to je propast jak blázen, jo. Proto já jsem třeba řekl, že za mě teď Zlín vypadá jako druholigový tým, protože ten Jablonec tím vlastně dává signály, že by to šlo, že tam je potenciál, že má zajímavý hráče a že tam třeba je prostě někde to drhne, ale u toho Zlína to prostě nevidím, no.
No to je právě to, že ten Jablonec přece minimálně 6 bodů udělá na Zlín ve vzájemných zápasech s největší pravděpodobností. Samozřejmě to může být křeč, protože by, hraješ... Děl by, ale víš, jak to je. No jasně. No. A ty z toho utečou, ne, tam jako ten, ta kvalita toho kádru, to se musí říct, protože se... Jako, to se to není možný. No, jako musí. Jednou za čas to stane, ale to... Jakože tady se spadnou, to si pojďme říct, že by bylo jako ty vole, to jako klobouček teda. Karviná to dokázala. Porazila doma Hradec, bavili jsme se o tom, já jsem na ní sadil, mimochodem jsem sadil i na Baník v Teplicích, ale Zdeňku, tvoje více góly 2,5, vole, Pardubice, Olomouc mě poslali ke dnu. Děkuji ti. Mě taky. Ale tak taky byste to sázeli, ne, před víkendem? Já to tam měl, myslím. No. Ne, já jsem chtěl sadit Olomouc nebo Plichtu, to jsem měl, to teda Pardubice nebo Plichtu. No, a měl bych tady na Vacína už, bych to měl zpátky. Kdyby páni rozhodčí pískali normálně, tak Pardubice třeba vyhrou 2-1, že jsme úplně v pohodě všichni. To je pravda, no, jenom, že kdyby rozhodčí pískali normálně, liga vypadá úplně jak ta tabulka, to si pojďme říct. Jakože Sparta se sláví. No, by nebyl vrácený. Zlín? No, tak Karviná, no, tak co, pojďme říct, že vyhrála a tím to stačí asi, ne? Nebo chceme to rozebírat? No, neviděl jsem, omlouvám se Karviný. No, asi ne. Jakože klobouk dolů, ne, důležitý body. Já jsem rád za Karvinu, protože tomu městu všeobecně jakoby přeju, ale to je samozřejmě nějaký, jakože dvě výhry ze tří zápasů pro Karvinou, extrémně důležitý. No, zabrali. Povedaný krok asi s trenérem, ne, se teďka už můžeme tak nějak zatím v krátkodobém horizontu teda, ale samozřejmě, protože ten Hradec se tam určitě bude motat kolem nich, takže tohle je přesně tým, který oni by doma jako mohli porážet, takže pro ně hrozně důležitý. To je vlastně plus 6 bodů zápas. A když seš u toho povedeného kroku, tak vlastně trenér Kotal od svého příchodu vítězství, remíza, dvě porážky. No, tam to plně zase tak povedený nebylo a já prostě nevím, jestli trenér Kotal je trenér do nepohody, která se, myslím, na Hradec jakoby neodvratně řídí. A já si myslím, že oni budou mít problémy, Hradec. Za mě budou mít třeba větší problémy než ten Bonec. Já prostě v tom kádru nevidím takovou kvalitu v tuhle chvíli. Hradec má tu schopnost si případně v zimě samozřejmě sehnat dobrý hráč, nebo hráče, kterým pomůžou na hostování ze Sparty, v případě ze Slávě, to jako může jim pomoct, ale v tuhle chvíli ten tým za mě není tak dobrý. A pod trenérem Kotalem to nevypadá, kdo ví, jako hlavně teda směrem dopředu, to jako je velká bída. Tam je nadšení z domácího zápasu, z domácího stadionu samozřejmě, chodí lidi a něco se doma jako uhrálo a teď přichází dost kritický zápas doma s Teplicema. Na typ sportu je Hradec obrovský favorit, to je zajímavý pro lidi. 94% lidí sází Hradec. Kurs asi lidi ví, že hrají s Hradcem, no, tak jsme to věděli minulý týden. Takže Teplice jsou zjevně asi odkecaný, to vypadá. I podle kurzu. Kurs šel na 1,89 a Teplice vylítly na 4,04 v Hradci. Přitom je jako, že nebyl si úplně, že nespadla by ti sánka, jak říkají Slováci, když by Teplice vyhráli v Hradci, ne? Nebylo by to... No, jako, minimálně neprohráli, to si nebudu představit. No já taky. Musím říct, že taky ten kurz mi přijde ne tak přesně, jako ne, neodpovídající. No, tak prdneme Teplice ze srandy za 4. Neprohraje 1,80. Já bych si počkal na delegaci. To nemůžeš, vole, sázíme dneska. Okay. No, tak uvidíme. Jinak hodně lidí tady říká, že vlastně trenérovi Vrbovi bychom měli hodit laso a vzít ho mezi nás. To není špatný nápad. Jestli to nesli nejdřív mistr Fousek u nároďáku. Tam je to hotový. Počíná co, ale myslím si, že to by bylo těžký. Mimochodem, máme dvě zprávy pro vás, když jsme teda u toho, co budeme dělat my. Zítra popolední natáčíme nový díl velkoformátového rozhovoru s chlapíkem, který myslím, že vás bude zajímat. A pro Folpio chystáme nový pořad. Kdy to začne, Zdeňku? Příští týden. No, jestli je to o to, o čem se bavíme, tak bychom to mohli udělat v příští pondělí první. Ano, no. Ano. Tak popiš to ty. Dobře, tak vlastně ano, já se tady tím
Mě to napadlo vlastně teďka, když mě v neděli, když mě lidi, a právě to bylo u těch Teplic, tak mě tam někdo označil, že bych chtěl vidět takový to moje, jak jsme dělali vlastně bitku a Olatunjiho frame po frameu, když se na to koukám a popisuju to, jak říkám, můj subjektivní názor, co si o tom myslím. A někdo z Teplic mě tam právě označil u tří situací teplických, tak jsem si řekl, že bych klidně vlastně mohl, kdybyste mě někdo na Twitteru označil, tak vždycky v pondělí, kdybyste měl nějaký sporný momenty, je mi jasný, že když bude Sparta nebo Slavia, že to bude hodně lidí, ale prostě když to budou i ty menší týmy, ty vaše lokální týmy, kterým fandíte, tak když bude něco sporného, co se vám nebude zdát, tak mě u toho můžete označit, napsat minutu toho zápasu. A já se na to v neděli večer nebo v pondělí ráno kouknu a v pondělí po obědě bych tady pro vás měl čistě můj subjektivní pohled na tyhle všechny situace, ve kterých mě označíte a které vás budou zajímat. Tak. Přesně tak, takže nový pořad, frame po frameu. Spousta lidí to tady psala do komentářů a bude to určitě legrace, takže na to se můžete těšit od příštího pondělí. A konec konců je to pořad, který budete dělat vy, fanoušci, protože budete označovat Zdeňka a ten si to připraví a rozebere to s váma a my se o tom tady pak budeme hádat, jestli je to jeho subjektivní názor, anebo jestli to na tom frameu náhodou viděl správně nebo špatně. Pojďme dál. Plzníčka. Je trošičku bez pěny a bez zraněného Durosimiho, což je právě ta pěna, která tomu teď jako dost může chybět, protože je to stěžejní hráč. Pojďme si říct pro Plzeň. No. Je výkonnostně i ekonomicky samozřejmě, protože... Tak ekonomicky jako teďka úplně. Já jsem byl přesvědčený o tom, že jestli ne v zimě, tak v létě tutově, že půjde. Prostě nevím, do Bundesligy za, já nevím, 7 milionů euro možná. Jo. Dneska jde pod kudlu. A jak dlouho si myslíme řádově, že tohle je věc? To je prostě jaro. No hele, tam dáleží, tam je prý podezření na, a to možná bude Fopi líp, nevím, jestli bys nějaký měl problémy s kolenem v kariéře, ale tam je prý podezření na křížák, který se asi potvrdí během toho zákroku a pokud ano, tak je to do konce sezóny za mě. Vacino neví, že já jsem jenom s váma tady kvůli tomu, že jsem si před rokem a čtvrt udělal koleno, ty vole, rok jsem byl mimo. A kdyby si to dělal, tak si myslíš, že by si byl kde? To by schválně pověst teda. Někde na pomezí druhý a první ligy si myslím ještě. A to by si to stejně tady s náma ne? Mě to bavilo. No tak to bych tady nebyl, protože bych si nezaložil Twitter a nezačal psát svoje moudra, nikdo by si mě nevšiml, že jsem chytrej kluk. Dobře, buď rád, že se to stalo, kamaráde, jsi to mnohem líp, než No, třeba mojí optikou teďka možná, jako co se má stát, stalo se. No. Ale takže tam je do konce sezóny, pravděpodobně. No, ale prostě, tam strašně samozřejmě záleží, jestli to jsou nějaké jenom postranní vazy, tak věřím, že to může být, nevím, 4-5 měsíců, jenomže postranní vazy se prostě většinou neoperujou, jo, takže pokud tam je operace, tak si myslím, že to jako klidně může být prostě do konce sezóny. Oni napsali samozřejmě do konce podzimu trošku mlžej, protože samozřejmě je to jejich největší hvězda, ale tady už se vrátil k tomu, že on mu to prostě zase udělal ten Marián Tvrdoň. To je prostě, to je taková smůla, jo, ten prostě Šárek musí být tak hrozně nasraný, jo, jako to je taková smůla, on jim jako prostě pokazí zápas, protože se mu to absolutně nepovede a ještě vlastně zraní jejich jako nejlepšího hráče a největší exportní zboží vlastně on tou srážkou, kde vybíhá do nesmyslného balonu. No. Taková jako malá tragédie pro Marián. I pro Plzeň. Ty vole, já bych řekl, že je docela velká. Jako. Navíc, co já jsem slyšel, tak vlastně jsou dva golmani, se kterými je teď dlouhodobý problém a to je Staněk a to je Kolář. Plzeň a Slávie a u obou dvou je to takový, že si s nima trošku jako nevědějí přesně, nebo teď už by to mělo být blíž tomu zacílení, tomu přesnému problému, ale jako byl velký problém odhalit to, co vlastně jako je ten problém. Což je vždycky vlastně to nejvíc, promiň, což je vždycky vlastně jako to nejtěžší pro tebe, když jsi v té kariéře, a furt se ti to vrací, nebo vlastně jakoby nevíš, proč se to děje, nikdo to nemůže najít. Že to nejhorší pro tu hlavu je, když je ta nejistota, vole, v tom zranění. Že je to, víš, jak u Patrika Šika, že pořád teď jdeme na operaci, teď to jako rozděláme a pak čeká, jestli to bude lepší nebo nebude a možná na operaci nebo ne a možná tohle je správné řešení a teď se všichni tvářejí a ty už vidíš, že vlastně sami nevědějí, co ti říct a tím pádem tobě je úplně hrozně, protože tobě ten život utíká mezi prstama, ten sportovní. A říkáš, ty vole, tak to je ruleta a můžeš si vsadit prostě jako, jestli jít pod nůž, nejít, zkoušet přes bolest, nebo co se vlastně jako děje, což jsou vlastně ty nejhorší chvíle.
Hele, u toho Jindry, já si myslím, že tam je to tak nějak jako daný, co vlastně je, co bylo. Jenom se vlastně čeká na nějaký, jako až mu prostě bude dobře, až bude mít zelenou k návratu, tím, že tady nejsou žádný protokoly, jako jsou třeba v NHL, tak je to prostě takový věštění z koule, no. Musí chodit na nějaké vyšetření a až to prostě bude nějak vypadat, tak se vrátí, ale prostě prodělal dva otřesy v krátké době a je to prostě taková jako alchymie. Není to prostě, že to bolí, nebolí, takhle to prostě v tom případě nechodí, no. Jo, tak ten Dan dokonce podzimu, že ostatně, to tak nějak jako tušíme. A nebuďme překvapený, když dřív nebo později do branky pozdě naskočí Viktor Bajer, 18 let, protože ke mně se dostalo už před zápasem v Liberci, že nejvyšší vedení Plzně, mistr Šádek, není úplně jakoby unešenej z toho, co předvádí Marián Tvrdoň v brance. A to bylo před zápasem. Před zápasem už to bylo. Pojďme si říct, že tím zápasem a tím, co se stalo, si to asi nevylepšil, takže si dovedu představit, že tam jako může přijít moment v nějakým, teď hrajeme si Plzeň doma s Karvinou po Evropě, že to přesně tam můžou hodit tady to 18. kloučka a pojďme. Plzeň hraje doma s Karvinou, ano, 1.23 kurz na Plzeň. Nebyl bych překvapený, kdyby naskočil Viktor Bayer, 18 let. A byl bych si rád čekávat zimní návrat Martina Jedličky, že jo? To by asi taky jako nebylo od věci, aby si ho stáhli, když Indra Staněk nebude třeba 100% nebo budou tam nějaký dozvuky ještě. No jasně, tak tam záleží na stavu Staňka prostě, že jo? Tam já úplně chápu, někdo tam psal, no jo, jak by se vám teď hodil jako dvojka Jedlička, že jo? Ale to takhle říct nemůžeš, protože Staňkovi, když se prostě 3 roky nic nestane, tak Jedlička je, nevím, top 6 golman ligy a přece nebude dělat dvojku Staňkovi, jo? Takže on už to jednou zažil, že jo, tam prostě za ním se děl a nedostal čuknout, tak proč by to jako dělal dlouhodobě, jako to je jasný. No a větší prostě je ten Drosen, pojďme si říct, jakoby, tam už údajně mělo být prostě 10+1 nějaká nabídka z Frankfurtu, kterou by asi Plzeň odmítla, ale v létě prostě by ho otočila jako za randál a teď je vlastně otázka, jestli to vůbec bude k létu, dost možná ne, v kontextu toho zranění a jestli on se vůbec, jako jestli to zranění prostě nepřibrzdí nebo úplně třeba nezastaví. Jo, je to, jak je to křížák, pokud se to teda potvrdí, bohužel, tak to je špatný. Tak to je pohled, dává dohromady do kapu a teď dal sice gol Budějovicím, ale prostě nevypadá herně, kdo ví, jak jako, jo. Prostě. Podívejme se třeba na případ Lukáše Provoda, který byl rozjetý, byl v reprezentaci, říkalo se, jak půjde taky tamhle do Anglie, buhý kam. Prodělal, udělal si koleno a jak se z toho dostával dlouho a vlastně ať teďko někdy se vrátil do základu Slávy, vrací se pomalu do repre, ale taky už to není prostě takový to terno jako před tím zraněním, takže tohle je strašně ošidný. Jenom David Hovorka dostal 25 křížáků, ale no, až ten 26 ho dorazil prostě. No. Abychom nelamentovali nad tím, že Plzeň měla trošku smůlu a dostala blbej gol, tak výkon Liberce nebyl asi k zahození, ne? Jakože když se na to podíváme objektivně, tak prostě Plzeň si nezasloužila ten zápas nějak vyhrát. Jako nebyl ne, to... Plzeň hrála trošku no. Navzdory tady těm, jako vlastně možná třeba i smolným věcem, hrála prostě nedostatečně dobře a Liberec hrál velmi, velmi dobře. Za mě dost podobně jako v zápase se Sláví, s tím rozdílem, že mu nespadnul ten řetěz a udržel to a opravdu jako vypadal dobře. Otázka je, jakou to má konzistenci, jak to může být prostě dlouhodobý. Protože když by takhle hráli furt, tak se bavíme o tom, že mají být v šestce, jo. Ale jde o to, jestli to oni budou schopni udržet, ale zahrál jim Kolenovi, zahrál jim Friedek, zahrál Tupta, jakože velmi dobrý výkon Liberce, který v mnoha směrech tu Plzeň jako donutil těm chybám a ke spoustě jako vyhozených míčů, protože ty frajeři neměli na nic čas, oni je dostupovali, takže za mě to nebylo o tom, že by byla Plzeň tak špatná, že by to vlastně Liberci dala, ale Liberec si to prostě vzal normálně za mě. A teď ještě na to dostanu. Myslíš si, jenom tak, protože všechny tři góly, no ten druhý možná ne, ale stejně si myslím, tam šel divně, všechny tři góly teda byly na vrub Tvrdoně. Já si myslím, že kdyby možná chytal Staněk, že ten zápas ta Plzeň prostě udělá tím svým způsobem, že ho jako zvládne. Tak, protože já si myslím, že by ani jeden z těch tří nedostala. I ten druhý, kdy ten Kulenovič to má zblízka, tak ten Tvrdoň tam jde vlastně jako mimo osu, ten balon jde vedle těla, on se vlastně musí tam jít přímo, aby se nechal nastřelit, jde tam tak jako zvláštně. Takže já si myslím, že prostě, samozřejmě tady si můžeme bavit čistě hypoteticky, ale myslím si, že kdyby chytal Staněk, takže vlastně ani jeden z těch tří gólů nedostanou.
a možná jeden dá, možná jo, možná ne, ale myslím si, že by to bylo vlastně úplně, bavil by se úplně jinak, protože ten výsledek by byl o 3 góly úplně jiný. Jo, a jenom k Liberci, teda strašně se mi teda musím říct, už jsem to minulého chválil proti Slávy, ale ten Luka Kulenovič, ten se mi teda fakt... Vždycky jako... jeden někoho vytáhne ten Karol, ty vole. A minule jsem to říkal, v tom zápase Slávy, když prostě tam dvakrát fakt udělal Ogbua, víme, že když jako uděláš jeden na jednoho Ogbua, tak seš prostě dobrý, jo, a říkal jsem, že mu je 24 let, jako škoda, že není o 2 roky mladší, myslím si, že už by zase měl někam jako namířeno, vejš, no. Já si myslím, že Kulenovič a Tupta v zimě, nejpozději v létě půjdou někam vejš, protože tohle, hlavně, mně se líbí hlavně ten Tupta, to je podle mě, až jestli bude třeba ze Sparty jednou nebo v létě odcházet Lukáš Hraslín, tak po něm bych se koukal, protože přijde mi dost typologicky podobný a zahrál i v těžkých zápasech, což je tak nějak, jako vždycky to měřítko říká se, jako, že není umění dávat goly Karviný, ale velkým klubům. A v těch velkých zápasech on se mi nad tím jako líbil, takže Kulenovič to ptá, ty Liberec stáhnou teď. Vidra, trošku asi smolná chvíle pro něj, konečně se dostal do základu a po 60 minutách šel dolů bez nějaký jako větší akce, psal jsem si s Matějem v týdnu. Tak právě říkal, že potřebuje jako víc hrát, aby se do toho dostal, že pak je to celý nervózní, tak to se bohužel pro něj nepovedlo. Červ dal gol. Yes. Teď Vidra tím, že se teda zraní do rozsemi, tak možná Vidris bude mít trošku, že jo, nebo trošku, asi o dost otevřenější cestu, protože Duros mi byl jasná jednička, takže k němu byl již tak dvojka chorý a teďka vlastně ta pozice té dvojky se pravděpodobně odevře pro Vidru, Klimenta a tak. No, měl by toho prostoru víc, kdyby chorý mu běžel trestat 10 zápasů, který měl dostat za hlavičku na Serencena, tak by byl úplně jako Vidra. Ty vole, představ si to, že vlastně teď by bylo to mimo a my jsme měli, no. Tož tak nás, tak jenom velmi rychle zaskočme do konferenční ligy, kde se na nás jako tak nějak usmívá kurz na Dynamo Zábřeh 1,78 proti Plzni doma, 4,52 Plzeň, tak asi kdo z vás by vsadil jinak než jedničku? Já bych věřil jedničce. Takže 1,78 kurz se nám zdá všem docela zajímavý. Ne, že bychom to Plzni přáli, budeme jí samozřejmě přát, aby jako urvala hráno. Co potřeboval asi uhrávat zatím ty skupiny jako. Ale skoro bych řekl, že teď v tom týdnu dalším je pro ně důležitější zápas doma, než v tom, než na tom Dynamu. Yes. Byť samozřejmě za bod z Dynama dostaneš, kolik je? 8 milionů za bod v téhletý konferenční lize plus minus. Jo, ale... Já to je na kavčo. Jo, no to jako není špatný kavčo. Tady ty úplně. Týmy, tady se má rozpočtovat, tak musí být. Jako. Jo, OK. A ještě je tam jeden takový zápas, když jsme, který jsem koukal. Lille hraje doma se Slovanem Bratislava za 1,47. To je taky asi jako kurz, který se dá hezky proměnit, ne? Já měl Lille na tiketu na tom... Klaxvíku, nebo kde to hráli, a už bych je nesázel, takže asi tak, ale zase jako hrajou doma, měli by. A my jsou čtvrtý v lize, takže asi jo. OK, pojďme na Slavy. Malý JT, pan Trpišovský říkal, ještě v loni bychom tenhle zápas nevyhráli. Se Slováckem. Bylo to velký trápení oproti tomu, co jsme v zající topu rastně. Někteří z nás, konkrétně pan Vacek, říkali, hele, to bude, vole, něco jako šerif. Jo. Tak to jsi násral, kamaráde. Od nám, ale jako Stanley zapomněl tady jako říct, jako, že kdo bude hrát, ty vole, jako tam jako do toho zápasu jako pošlou. Ale přece nechceš, aby děl tady říkalové. Já ti nasrapal, že ti Stanley zapomněl něco říct. Jo, když řekl, že bude hrát Hromada a kdo tam byl, Kačaraba prostě a Masopus ve středu, jakože to teda jako nebylo domluvený úplně, vole, jakože pak samozřejmě to mění situaci, to si pojďme říct. Jo, jako koho napadne, že Trpiš vytáhne Kačarabu, jako. Jo, já na to koukal, jak blbě, když jsem viděl tu sestavu, musím říct teda, jako, že chápu, hraješ v Římě, cítíš se, že je tam prostě jako sekneš, chceš na to nachytat, to beru, a dáš tam jako Kačarabu.
Tak asi není, nebylo zase nějak extra na výběr, ne? Si myslím, jako, že... Tak já myslím, že bys asi vždycky něco vymyslel, ne? Ale jo, hele, dobrý, čekal jsem, že to bude, čekal jsem jinou sestavu a čekal jsem, že to bude jasnější. Neměl jsem pravdu. Uznávám. No, bylo to velký trápení, jako nakonec. V tomhle zápase, ve kterém padl první gol vlastně kdy? V 78. minutě, Jurásek. Ano, Jurásek. Vysvobodil. Mám tady takový téma vlastně, který k těm dvou zápasům těch pražských S. A to je síla lavičky, kterou vlastně i kluci ve sportu a celkově, i když se teď dívám na to rugby, tak jsem si vlastně říkal, jestli náhodou se z těch sportů kolektivní nestává trošku víc ten v úvozovkách hokej. Jak se zvedli ten počet střídání, že čím dál tím víc hraješ, tak jak řekl Pavel Hapal vlastně, na ty dva poločasy v úvozovkách, na dva různý jakoby zápasy v jednom, v tom fotbale. A moje otázka je, jestli se vám to líbí. Druhá otázka je, jestli vlastně je to o to větší zátěž na klubový rozpočet, protože musíš mít čím dál tím víc dobrých hráčů, vlastně který bys normálně posílal do základu, aby si mohl dobře dostřídat a vlastně ten svůj, ty protihráče jako zlomit tou silou spíš v tom závěru, což se děje třeba v tom rugby, to je strašně zajímavý. Že vlastně oni jako taky tam mají těch střídání relativně hodně a ty vyrovnaný zápasy se lámou, že jo, v těch posledních minutách, speciálně v Česká republika, ale když se vrátím k fotbalu, tak to jakoby vidíme, že ta lavička strašně rozhoduje a jestli si myslíte, že se zvětší počet střídání ještě ve fotbale na základě tady toho, že to vlastně uspokojí víc hráčů, dovolí ti to držet víc dobrých hráčů, a že se tím fotbal buď zkvalitňuje, anebo naopak se zvětšují nůžky mezi vlastně těma, kdo mají prachy a dokážou si to dovolit, mít prostě 20 kvalitních hráčů a mezi těma, kteří prostě jako umírají na té 11, maximálně 13 a nejsou schopní to dostřídat té kvalitě a pak vlastně, protože celková statistika gólů po 70. minutě nebo po 60. jde strašně nahoru, tak jestli to bude vlastně na úkor ještě víc toho fotbalu, že ta polovina druhá té ligy, nebo víc než polovina v jakýkoliv soutěži, prostě nebude schopná dostřídat tak, aby to uběhali s tou kvalitou. Hele, za mě, já bych teda určitě jako nezvyšoval počet střídání, protože to samozřejmě zvýhodňuje ty silný kluby, respektive ty kluby, který mají na papíře lepší kádr a výrazně to zvýhodňuje prostě. A nemyslím si, že to je úplně jako potřeba v tuhle chvíli. A na druhou stranu, ale mě to jako baví. Mě baví to, že si do toho zápasu může jako sáhnout víc, že si spousta trenérů a dělá to i Jindra Trpišovský, rozehrávají těch zápasů víc souběžně, mají připravený co a jak. Na Spartě prostě jako vidíš oproti minulým letům, jak oni jsou vlastně úplně v klidu, když hrají nějaký zápas v 50. minutě v rámci ligy 0-0, tak někdy, že jsou jako úplně v klidu, protože ví, že si můžou dostřídat a že můžou trošku jako přitopit pod kotel, takže jo, tady to mi přijde, že jako super, ale nemyslím si, že nutný ty velký týmy zvýhodňovat ještě tím, že jim dáš těch možností jako ještě víc k tomu, aby oni prostě tam třeba fakt otočili 6-7 hráčů, protože vždycky tam prostě budou schopni posat větší kvalitu než ten papírově slabší soupeř a nemyslím si, že to úplně potřebuje. Že těch pět je za mě jakože úplně cajk. Do toho bych jako nehrabal osobně. Já než bych zvětšoval třeba na 7, tak já bych vlastně, kdybych si měl vybrat, tak bych klidně snížil. Jo, musím říct, že mě to jako tak nějak vyhovovalo, i když jsem byl hráč, musím říct, takže mě to vlastně vyhovovalo, když byly ty tři střídání, když jsem třeba hrál. Větší šance, že půjdeš dolů. Tak, měl jsem větší šanci, že ten zápas dohraju. Jo. A myslím si, že právě kor v té naší lize, kde se nám tady jako krystalizujou dva fakt jako hodně silný týmy, ať už ekonomicky, tak jim právě tady tím, už těma pěti střídáníma, ale kdyby se to ještě zvýšilo, tak jim dáš ještě o hodně jako větší náboje. Jo. Když to řeknu úplně blbě, tak tenkrát i třeba pan Šilhavý, tak s Libercem, když vyhrával titul, tak prostě to jel na 12 lidí. Jo, na 12, a myslím si, že letos už by ho prostě třeba takhle nevyhrál. Tak jo, a nemáš vlastně šanci na nějaký takový jako moc překvapení, že by se ti trhnul nějaký tým, jako třeba Liberec plásnu nebo něco takového, protože si neumím představit, že jo, tady ty týmy si nedokážou jako pořídit prostě 16 super hráčů, dokážou si jich pořídit 8, jo, a pak už je to vždycky znát a nedokážu představit, že přesně, že by Zlín prostě se svýma 11 nějakýma hráčema, který jsou schopný hrát, tak by vlastně čelil pak Slávy, která najednou v 60. udělá 3 střídání a pošle tam Tyžanyho a Jurečku a tady ty všechny, tak vlastně
pro ty malý týmy by to bylo takový krutý, kdyby se to zvětšovalo. Já, kdybych měl to měnit, tak bych to spíš snižoval, ale klidně, jak to zůstane takhle. Ono je to vlastně v téhle aktuální sezóně extrém docela, když se podíváme, co má Sparta Slávy na lavičce, tak to dřív taky nebývalo. Já si vzpomínám, když třeba Vítězslav Lavička vyhrál se Spartou titul, tak přesně jak říká Zdeněk, hrál to s 12-13 lidma. Jo. Potom na té lavičce už byli mladí kluci. Neměl tam prostě pět dalších adekvátních frérů, který by zaskočili za tu osu základní. Takže ono s tím rozšířením toho střídání vlastně logicky ty kluby museli, nebo napadlo je to, aby ty lavičky takhle nabombily. Ale když se vlastně podíváme, co tam Slávia posílala za hráče, tak je to základní osa. V podstatě ona tam poslala základ během toho druhého poločasu a to je pak těžký na to reagovat. No, jakože jasně, ale vlastně, hele, zase, co, který sport vlastně co dělá? Tak dělá to kvůli fanouškům a sledovanosti. A ty jako fanoušek chceš vidět prostě víc kvalitních hráčů v té akci a vlastně ten sport vždycky táhnou jakoby ty elitní celky. No a takže já si kvalitní hráče v těch dvou, třech týmech. V tom zbytku uvidíš spíš jako trošku šrot, bohužel. Ale jako tak to rozdíš. A nebo prostě musíš vidět kluky, který jsou jako atleticky, protože tak jako víš co, kam se žene fotbal? Žene se prostě jako do toho, že prostě rovnou víš, že tam jdeš na 60 minut a zkracuje si ti ten vlastně úsek, ve kterým ty máš být dokonalej a ve kterým se máš vyndat. Proto ten trenér ti řekne, hele, budeš tam 60, což znamená 55 nebo 65 podle té jakoby situace, ale tenhle ten rozdíl vlastně jako časovej, to znamená, nemusíš se šetřit na nějakých 90, ale za těch 60 chci, ať to odjezdíš jako úplně na smrt. Jo? A vlastně automaticky se ti tak ten sport mění do té atletiky, kterou třeba často vyčítají tomu Trpišákovi, ale do toho, že prostě, že se tam jdeš vyndat dneska klidně už i třeba jenom na půlku, že jo, nebo na kratší úsek, jako dokonce podle toho, jak se zápas jakoby vyvíjí. Takže já si myslím, že to je jako nevyhnutelný, proto jsem to téma vlastně jakoby dal, protože ta Sparta s tou Sláví to samozřejmě brutálně vlastně, jak říkáš, může být v klidu, to, co dřív nebyla, že v 50. minutě je to 0-0, nebo nedej bože 0-1, ale my pořád víme, že máme vlastně dost minut na to, že jakoby utaháme. A třeba jako, že my jsme se smáli trošku trenérovi Hapalovi, ale dá se jako reagovat na to někým, jako, víš, že systémem, anebo typologií jakoby těch hráčů. Samozřejmě to pro ty slabší kluby bude těžší, ale budeš na to asi muset, ten fotbal se mění, ne? Tak prostě druhý poločas je dneska prostě jako nějaká taková věc, kterou musíš jako nově se naučit pojímat. Víš, musíš s tím počítat, že se prostě bude dostřídat. Zase jako nejsme v Anglii, kde si třeba poslední klub může nakoupit, já nevím, jak top klub třeba v Itálii. Jo. A dokud tady český kluby, polovina ligy, budou prostě finančně na tom tak, že musí přivádět hráče na hostování, volní hráče, musí hrát mladý hráče, prostě nemají peníze na to, aby si koupili nějakého zajímavého hráče, na dýbože z ciziny, tak prostě tímhle tím jdeš na roku tý silný dvojce, možná trojce, když vezmu i Baník. Jo, kteří prostě jsou vysmátí a koupí si třeba 4 fréry na tu lavičku a jedou. Ale dokud tady nebudou nějaké podmínky i pro ty nižší kluby, aby byly nějak zahojený, aby na to měli, tak je to prostě takový elitářský. No. A teď máš ještě od sezóny 25-26 to pravidlo o 6 hostovačkách maximálně z jednoho klubu. Takže tam bude zajímavý sledovat, jako vlastně, jak, co se tady v tu chvíli bude dít. Jak na to, že to je primárně samozřejmě Sparta Slávie v tuhle chvíli, jak na to oni budou reagovat, jestli budou jako zužovat ty objevy těch hráčů, který pak budou posílat na hostování, anebo to budou přázovat do nějakých prostě jako zpětných odkupů, ale to může taky hodně ovlivnit pak samozřejmě šířku a kvalitu kádru těch dalších klubů, který byli zvyklí prostě ty hráči na to hostování z těch esek jako mít ve velkým a ty to budeš obezený na 6 jako na celou ligu, což je velký zásah. Jo? Takže ono to může toho pro mě jako víc faktorů do toho, jak vlastně by to bylo reálný měnit ty střídání podle toho, jak budou mít ty týmy jako dobrý kádr. Jako představte si, že by Liberec, když měl vlastně, já nevím, asi těch 6 nebo 7 slávistů a byl v té letošní situaci, že Slávě tam může poslat pomalu polovinu základu a Liberec si třeba těch 6 frajerů nemůže nastoupit, jo. To je potom úplně jako jiná váhová kategorie, no, když to vezmeš takhle. Jasně. No ale bude se... Sorry, poslední věc. Já si furt myslím, že by naše liga měla mít třeba 14 týmů. Já si furt myslím, že 16 je jako hodně. Jo, a tím, ale no. Tak
tím já vlastně spojený i nádoby. Klidně, jo, možná, klidně, ale vlastně tím je 16 a máme i v druhý lize 16. Podle mě to strašně moc vlastně profesionálních týmů na tady tu naši jako zemičku, na nějaký ten počet těch hráčů a tak dále. A dělalo by se to na větší úrovni, stadiony, všechno, že? Hele, já si myslím, kluci, jenom krátce, že je úplně nevyhnutelný, že prostě my směřujeme do modelu, který třeba je v Srbsku a nebo ve Skotsku, že máš prostě dva odskočený velký kluby, jak je to Partizan, Zvezda, Rangers, Celtic a vlastně více mě každý rok ví, že hrajou jako oni dva a vlastně jinak jako nikdo jiný. A já si myslím, že by se spíš tam měl dělat kroky, aby se tady to moc jako nedělo. Jo, že i z pohledu toho fotbalu jako českýho, že by měl být zájem o to, aby nebyly ty silný kluby upřednostňovaný, což za mě by třeba počet střídání zvýšený jako byl. Jenže ty můžeš jako liga si jako rozhodnout něco jiného, než jako mezinárodní pravidlo? To nemůžeš, ne? Ty se nemůžeš výjmout. To nemůžeš, ale samozřejmě nemusíš být ten, kdo to bude jako vyvolat. Já si nemyslím, že to je obecně jako zájem jako Evropy v tomhle tom, jako ty nůžky ještě víc jako rozevírat. Nebo chci tomu věřit. No, proto jsem to nastavil vlastně jako zajímavý téma, no? že to jde vidět, jak Sparta a Slavia prostě jako v tomhle tom fakt jako dokážou s těma klubama zahrát úplně dva jako zápasy. Sparta to nepotřebovala o víkendu, Podry, dobrý, jedeme si pro body, tak určitě. Myslím, že dobře to... Musel to říct. Jako... Nemusel to říct asi, nemusel to takhle, jako, že jedou vyhrát. Asi to mohl říct jinak, ale tak jakože dobrý, samozřejmě odvaha se cení, po zásluze pak dostaneš po papuli, myslím, že to správně zhodnotil trenér, který říkal, jo, vole, máme v DNA zkoušet hrát fotbal, což asi v Budějovice tak nějak jako zkoušeli, ale prostě ne, že by to úplně šlo tentokrát. Nešlo. Ale Kuchta a jeho průnikovka, tam někdo psal, Kuchta si dneska hraje slušně na Modriče. To byla krásná přihrávka, viď? Jo, bomba. Jakože katastrofální jakoby chování Jakuba Hory. Jakože katastrofální. Ale... ta přihrávka Kuchty byla samozřejmě super. Myslím, že stejně pak byl na straně po zápase, jestli asi jako nedal gól, ale ta průdukovka byla jako skvělá a on v tom zápase byl velice dobrý. Velice dobrý. Jako pracovitý. On už měl vlastně před tou průnikovkou, tak měl ještě jednu podle mě těžší nahrávku, taky vlastně na Kubu Peška, že jo, taky levou nohou, vlastně obě dvě ty nahrávky levou nohou. A musím říct, že tady to jako z takový tý někdy falešní devítky, on si ten míč veme a vlastně dává na ty rozběhnutý křídla, což třeba hrával hodně Harry Kane v Tottenhamu, že vlastně hrával takového skrytýho playmakera někdy. Tak jsem to jako tady ten fragment u něj ve Slávě vlastně neviděl, jo, a teďka ve Spartě, teďka začínám objevovat, myslím, že to bylo se Slováckem v tom zápase, kdy jim dali toho Bůra a on vlastně neměl ani bod, ale přesně tam měl 3-4 takovýhle průnikovky, kdy jsme si všichni říkali, ty jako je to vůbec Honza Kuchta a je teda vidět, že to v sobě má. A ještě chci vypíchnout to, že vlastně v obě dvě byly levou nohou, což taky je prostě o něco těžší, než to dávat svoji áčkovou. Dodám, že opět hrál na hrotu, opět to byl výkon vlastně z hrotové pozice. Kdyby hrál na kraji, tak se zase bavíme o úplně něčím jiným. No. Jo. To je vlastně, tím tomu pomohla ta absence Olatunji. Až se Olatunji vrátí, tak to může být zase jiný. OK. Vše podstatné ostatní doprobereme v Zajíci v topu. Mám ještě spoustu témat, ale za 15 minut taky tady ve Sportelu začíná schůzka s AMG, takže už jsem spocený teď z toho, jak za chviličku poběžím. Co, Zdeněčku? Já bych jenom, aby tady lidi si ptali v komentářích, aby nikdo neřekl, že jsme se o tom spálně nebavili, o tom jim jako gólu, ne gólu. Jo, no, na to. Tak já asi odejdu, vole, a vy to prostě... Tak si to nechme do toho, tak si to nechme do toho, do tý placený tý, to je v pohodě. No tak jenom fakt... Já už jsem se k tomu vyjadřoval asi na nějaké třikrát, no, že jo, někde. Tak nám to řekni tady na rovinu, proč jsi se radoval, když jsi věděl, že to gol není? Ale já jsem z mého pohledu nevěděl, že to gol není jako 100%. Když stojíš, ne, ale já to nerad používám, jo, a vlastně to ne... nepoužívám nikdy, snažím se toho vyvarovat. Říct větu, hele, to nemůžeš vědět, když to nikdy nehrál. Jo, vlastně to neříkám, když se s někým malým... To je strašná věta, vole, strašná, úplně zdoufala. A proto jsem ti ještě ani jednou neřekl, Vacíno, a říkám ti to teďka. Tak bych si řekl a konec tady, kamaráde. No, právě, ne, ale... Já jsem to říkal ve všech vlastně, že mě se na to samozřejmě hrdla hned v televizi, že to tam měl připravený v elektronický tužce, že tím začínal studio Jablonec Bohemka, aby mě tam uvařil. No, ale jak říkám, já jsem to měl kolmo a jestli jsi nějakých 8 metrů od brány a jestli ten balon je 8 metrů od tebe nebo vlastně 8,30,
tak já v tu chvíli jsem to fakt nevěděl. A musím říct, že v tom hloučku, když jsem pak viděl ty kluky ze Štětí, jak vlastně začali, to je ta první reakce, jak začali nadávat, jak začali, tak mi jako bylo jasný, že nebo jasný, jak jsem si říkal, tyve, a hned v tom hloučku říkám klukům, hele kluci, to možná to tyve gól nebyl, ale normálně bleskou hlavou, jako nějaký takový to přiznání, jo, jak prostě se ten hráč jako přizná, že to gól nebyl, ale řeknu 100%, že kdybych dal góla rukou, takže 100% se přiznám, to je jako úplně jasný, ale já pak v hlavě sám jsem si řekl, tyve, ty sám si jako nejseš jistý, vlastně jestli ten gól, a budu se jako tady přiznávat a běhat za rozočím, který pravděpodobně to teda písku stejně chtěl z nějakého důvodu, nebo to, ten pomezní, a jako jenom kvůli tomu, abych vypadal dobře na veřejnosti, když vlastně já jako sám o tom nejsem přesvědčený 100%. Takže pak jsem se ptal těch kluků ze Štětí, co to viděl, říká, hele, 100% to nebyl, a říkám, hele, jestli nebyl, tak mě to mrzí, prostě takhle jsme vyhráli neměli, měli jste s tou bránit 1-1, konec, omlouvám se, a prostě ne, měl jsem z toho blbej pocit celý den, byl jsem odpoledne s dětma prostě a začal mi tam lítat ten Twitter, že jaký jsem podvodník a takhle, tyhle mě úplně fyzicky mi z toho bylo špatně, musel jsem se k tomu rychle vyjádřit. Zkazilo mi to celé. Na našem světě, naší realitě. Chápeš, doteďka mám prostě, mám z toho jsem prostě nasranej. Jsem jako nevím, jestli... Nevím, jestli vlastně teďka mám chuť znova, že jo, teď už nevím, o víkendu prostě nejdu hrát, protože prostě nechci. Prostě mě já bych popil, ale mám si, že bys ten gol jako řekl, že vlastně jako by to gol nebyl, aby se ukázal, že byl, že jsi to prostě blbě viděl. Ty nejdeš o víkendu kvůli tomu hrát? No ne, to jsem prostě, jo, jsem prostě nasranej, jako nejdu, nechci, navíc hrajeme venku, já moc ven nejezdím, když se hraje, jo, ale možná bych jel, ale fakt jako, fakt jsem z toho takovej to, že prostě jsem řekl, ale že teďka, že se na to teďka jako vysedu o víkendu a prostě nejdu, protože jsem z toho prostě takovej, nevím. Prostě a, to ale to je, ale to je jako by špatný výsledek té situace, protože hele, ve finále, já tomu přesně, ty říkáš, nikdy jsi to nehrál, tak jako někdy jsem to hrál a hrál jsem taky ještě jiný sporty a chápu přesně jakoby tu situaci. Ty chceš, aby to byl gol v ten moment, ty se snažíš vyhrát a kopneš do balonu, který se zastaví někde na úrovni a ty chceš doufat, že to je gol a když se zastaví na té úrovni někde kolem toho, zvedneš ruce, pelášíš a řveš, že zdal gol a pak někdo začne říkat, ne, gol to nebyl, vole, a tak a ty seš z toho takový... No, viděl jsem to tak, že to bylo na hraně, ale celý tvoje tělo chce, aby to byl gól, celý manča chce, aby to byl gól. Takže prostě není jako potřeba nechat si to nikým otrávit. Ty jsi neudělal vlastně jakoby nic špatně, protože každý by to udělal úplně stejně. Takže poslat všechny do píči, vole, aby si normálně zahrál, buď úplně v pohodě. Prostě tenhle svět chápu, je takový... To chci říct, já bych... Že to vůbec je gól, jako, že vlastně... Ne, já to nechápu, a samozřejmě se vyroje, jako, já teďka jenom pohled toho rozhodčího. Jestli teda chtěl, aby teda vyhrálo Kladno a bylo to jako tímhle směrem, jo, tak to stejně nechápu, vlastně ty vole. Protože ten rozhodčí měl v první půli, my jsme měli jasnou penaltu, ty vole jasnou, a on jí nepísk a ještě mu říkám, to je úplně jasná penalta. A ještě byl na mě arrogantní. Ty rozhodčí nějaký serou. Jsou prostě arrogantní. Jsou, já se s těma normálně bavím. Oni si, jo, a já nechci vůbec žádný zacházení, úplně, nějaký. Ale prostě chci, aby se normálně bavili, normálně komunikovali. Tady ten byl na mě arrogantní a pak předvede v 90. minutě tohle, kdy prostě oni mu nadávají, my se vlastně cítíme blbě, jo, a já vlastně nevím, co si o tom jako mám dál myslet. A ještě si tady nechám prostě, ještě si lidi myslí, že to je nějaký to, že takže jsem z toho byl takový prostě smutný. Jenom jednou je tu chlapi úplně ser na to, co kdo kde píše na nějakém Twitteru, na to úplně jako mrdej, protože já jako to... seš na cestě do blázince, kdyby si to začal nějak moc připouštět, na to ale úplně to je, ser. Ale to je jasný, jenom prostě mě to jako, mě to prostě zkazilo ten fotbal, chápeš? My jsme no. Vlastně, já jsem měl góla asi po dvou letech, teda góla, nególa, já nevím, tak ať ho neuzná, jestli nebyl, jo, ale vlastně místo toho přijel jsem sem domů za ženou a ta říká, jak jste hráli, a já říkám, ty vole, ani se neptej, místo abych řekl, ty vole, 2-1 jsme vyhráli a já jsem dal 90. góla. Jo, ani bude mě už tam měl zkáz ve WhatsAppu, jestli slavil, jsem se ptal. Jasně, ani synovi jsem toho góla neukázal, jo, protože prostě tyhle jsem z toho měl prostě blbej pocit. No ne, tak to nemůžeš, protože to nebyl gól, ale... ale tohle je... To je Harry Potter gól. To je čistý fotbal, jo, tohle z toho. Hele, sorry kluci, já fakt musím běžet, je to důležitá zkuska. Slavil bych se s váma dál. Končíme mojí sviňárnou, jak jsme s ní začali. Neprobrali jsme kauzu schůzka, neschůzka pana Tvrdíka Fouska příhody. Jak se k tomu Sparta postavila jako dost levě. To jsem Sparta s někým hrozně vyjebala v tuhle chvíli, to si pojďme říct. Ano,
a to si pojďme ukázat na sešívaný dres. Stejně jako zajímavý vlastně příspěvky kolem Radka a jeho článků vlastně na tuhletu, že ten dostal jako solbu brutální. Já jsem zvědavý, co ty na to řekneš z pohledu. To všechno probereme v Zajíci v topu. Máme spoustu takových zajímavých jako bublavých témat, to bude ve čtvrtek, zítra jdeme natáčet a... No to já nechci mluvit. No to je jedno, to vyřešíme ve čtvrtek. No, to vyřešíme. Takže a ty mi pošli prostě tiket, já je dám k sobě na Instagram, protože tentokrát to jako nestihneme fakt nasázet, omlouvám se do sportu, ale to prostě jakoby nejde. Naposílám. Výjimečně a ve čtvrtek to probereme v Zající topu a dáme k sobě na to, co sázíme. Chlapci, děkuju moc, mějte se hezky, čau. Děkuju, borci, pěkný den, mějte se, jdu spát. A vám děkuju taky.